Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Deset. 21. 31. 8. 17. 6. A číslo 22. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 6, 3, 3, 0 a 5. Všem výhercům gratulujeme.